to nějak vypadá, když vás zastihne déšť na letišti a máte tím pádem asi hodinu zpoždění. Já vás zdravím z Barcelony. My jsme přiletěli včera pozdě v noci, takže jsme nic nenatočili. A měli jsme teda hodinu zpoždění kvůli bouřce. Každopádně bydlíme u lidí, kde je docela rušno a majitelka tady bydlí s rodinou, takže úplně nevím, co vám natočím z bytu. Takže začínám hezky s koupelní, protože teď jsem se doupravila, půjdeme ven. A koupelně je hezká, čistá, akorát úplně nevím, jak třeba umývat mokro, protože tady je hrozně nepraktický sprchový kout a ono to tak jako vytíká. A celkově tento byt je takový mrňavounký, ale jako krásně zařízený, ale malý. Celkově máme dva balkony a tohle je jeden z nich, takhle do uličky. Dole je nějaká vinárna, naproti nějaký kancel jsem viděla. A tamhle vzadu tak jakoby hlavní tepna. Tady je naše kuchyň. Tam ta koupelna, jak jsem vám ukazovala, jeden pokoj majitelů, druhý pokoj majitelů, gauč, jeden balkon. Teď se otáčím, tak tady je taková jakoby sínka. Tam máme pokoj mimrňavý, pouze s manželskou postelí, je tam teda mega bordel. Tady je dál chodbička, tam je další pokoj, ten balkon, jak jsem vám ukázala, a východ. Jako tohle schodiště je asi největší zážitek zatím z dovolený, Kači, když to tak vezmeš. Tát 20-kilový kufr. Mě fascinuje, že jsi to jako neurve ta palma, víš? To je mega hustý. Oni mají asi to, víš, jako prohlídku. Aktuálně se nacházíme u vítězného oblouku, přišli jsme semka z parku a objevili jsme teda úplně čistě náhodou. Tak si to tady procházíme, je to takovým placu, kde teda celkem málo stínu. Každopádně uvidíme, kam nás nohy dál zavedou. Ještě chceme projít ten park a no, celkově je to takový spontánní program dneska. Ale tady je to fakt krásný. Moji drazí milí sledovatelé, tohle je nejpopulárnější památka, co se týká toho parku Citadely. Jakoby taková fontana by tam ještě měla být, to koukám, že tam není, ale je to prostě top památka tady vyhlášená. Tak nás tady místní pán ukysal na kokos, takže jsme si zaplatili pěkně, ale je jako dobrý, čerstvý, dobrý. Máme asi 4 hodiny odpoledne a vydali jsme se k moři, trošku oklikou pár kilometrovou a tamhle je moře. Tam. My se vracíme na ubytování a jdeme ještě na kebab. A tady jsme se procházeli už včera večer a jsou tady úplně nádherné jachty. Tamhle to bude moje. Kdybyste někdo znal někoho, kdo vlastní takovou jachtu nádhernou, dejte mi vidět. Takže jsou fakt nádherné. Ale kde se takový vlastníci hledají, Bůh ví. Tohleto je pejsanek naší majitelky a ona nás teďka požádala, aby jsme ho semka přivedli. A on nás má hrozně rád, jmenuje se Šelinka. A je úplně zlatíčko. A začíná rozumět na povely. Chvilku to trvalo, ale začíná. Paní mluví teda rusko a španělsky, takže možná je co podobně pochytila. Že jo, Šeli? Šeli!
Krásné dobré ráno, nacházíme se u katedrály Sagrada a dneska jenom takhle zlehka, protože jdeme na park Güell a na vyhlídku a půjdem semka ještě s Hančou. Před chvilkou jsme byli v takovém jakoby kavárně, koupili jsme si churrito, nebo churros, jsem na to docela zvědavá, jestli bude jiný než u nás. A každopádně měli s náplněma Oreo, karamel, Kinder Bueno a tak, tady tahle tyčka jedna. Nevím, jak to vidíte, stojí 3 Ečka. Poznámka pro den. Karamelový churros. Výborný. On je jako ani přeslazený, jsem si myslela, že to bude horší. Tohle už máme za sebou. Šetám někam. Já jsme přišli tamhle někde, od tama, od moře. Že vidíš náš barák, já ne. Já to vidím až lagunu, tamo. Tam je, hele. Ten barák, no. No a tam je ta věž. To je kousek jakoby od nás, no. Takže někde tam. A tam je ta naše katedrála, San Maria. Už nebude fotit. Dámy a pánové, moderní část města. Tak my jsme si dali právě paelu s krevetami a mušlami, tak to zkusíme. Kači, ale jako na mušle jsem docela zvedová. Krásný, dobrý večer, dneska máme pátek a my jsme před chvíli dokončili jízdu na katamariánské plavbě. A jeli jsme touhle lodičkou. Zaplatili jsme si to teda zvlášť přes stránky a já vám dám když tak někam odkaz, jinak omlouvám se, jsem trochu už rozmazaná. Celkem valili na tu loď, tak jsme úplně přehlídli tady tuhle stavbu, který absolutně netuším, co to je. My už máme večera, s Káťou si děláme těstoviny k večeři. Použila jsem tady tyhle celozrnné těstoviny z domu. Dám tam trochu syra. To je tady místní a je strašně smradlavý, úplně šileně. Potom koupili jsme salát. Tady tohle jsem koupila v Aktinu. A potom tady je taková specialita místní rajče. Krásné ráno, my jsme zbalili před chvilkou kufry a teď míříme do Primarku, protože máme asi 3 hodiny do našeho ubytování, jakoby na další Airbnb. A právě se nacházíme na placu u katedrály de Barcelona, myslím, kde nebo dal, nevím. No, já bych vám je ráda ukázala, mám to totálně černou tisnou. Aspoň takhle z telefonu, polehku, nekvalitně. Katedrála. Tak, protože my čekáme na Primark a zároveň na ubytování, tak jsme se rozhodli, že si dáme něco k jídlu. Já jsem byla v místní pekárně a zkusila jsem tady tuhle nějakou housku a vůbec nevím, co to bylo. Paní říkala něco z španělského, že to je. A to docela dobrý. Nějaký jako maso s nějakýma bylinkama. Krásné odpoledne, my se nacházíme na úžasném místě našeho nového bydliště. Kačka se mě směje. Dostali jsme úplně luxusní, ale fakt luxusní byt.
s nádhernou terasou a teď jako fakt nepřeháním, fakt je úplně úžasná. Takže zítra to vidím na nějaký cvíčo, opalovačku a no, program teda i mimo apartmán, ale je to fajn změna. A blíží se nám bouřka. Krásný den, já se nacházím na ulici La Rambla a dneska teda pěkně chrapím, takže toho moc nepolokujem. A ty jsme měli dost akční dny. A je to taková hlavní ulice, nebo taková jedna z větších tepen tady, kde je docela rušno, hodně obchodů, restaurací a hodně krámů ze suvenýry. Já vám tu ulici natočím. Jinak včera jsme byli na takovém svítícím mrakodrapu v restauraci a teď spíš hodně fotíme, než abych natáčela. Hlavně mám problém s hlasivkama, takže to takový omezující. Tohle to je nějaký plac blízko nás a tady se odehrávají večera různé sešlosti. Je tady spousta takových trošku dražších restaurací. A tady jsem vám natáčela koncert. Úplně nevím, co jsem vám říkala, ale tak nějak to je. Momentálně se nacházím na ulici Saint-Francis, kde máme teďka druhé ubytování. A já vám to ukážu. Takhle procházím uličkou. Jinak, jak vidíte, tak takový ty mokré flíčky jsou počištění ulic, které probíhají každý ráno. Protože v ulicích je různé psi bubiky. A načuju ráno a tak přes noc, protože tady to v noci žije a nejsou tu žádný keře, takže vždycky jde taková uklízečka četa, co to dezinfikuje celé ulice, čistí zhruba. Včera jsme viděli o půl jedný, že začínali. Všude možně jsou takhle počovní kol a různých skutrů a ty kola stojí cca kolem 5-6 euro jsme viděli, ale bývají i dražší. Tady máme Vita, ale jsou tu i schody. Momentálně jdu do 4. patra, kde máme krásné ubytování s apartmánem a to už jsem vám ukazovala. A my jsme se vydali na kopec Montjuic lanovkou a cena tam i zpátky 13 euro, jinak na internetu jsem četla, že to stojí jedna cesta kolem 8, ale že ta cesta na kopec s prohlídkou, že zabere tak 4 až 5 hodin, což je docela dost, takže jsme vyjeli tou lanovkou, kterou máme i cestu zpátky. Dostatek času nemáme a nejsme úplně ready dneska. A za mnou tak je mega velký přístaviště. My jsme právě vystoupali na zámek, vstup stojí 5 euro, ale ptali se, kolik nám je let. Kámoška tato ukecala na míň, já jsem to neukecala, protože chtěla vidět občanku, ale dala nám to paní za 3. Takže tady to mají asi trochu jinak posouzený, což za 3 jakoby studentský vstupný. A odsud jsou vyhlídky a musíš teda tady nosit rouška, chodit tady hlídači. Tak my dneska odjíždíme a měli jsme takový náročně unavený den, jenom tak rychle. Takhle vypadala naše koupelna. Tam vlastně je celá terasa, manželská postel. A my momentálně míříme s našimi batohy na place Catalunya, odkud nám jede autobus přímo na letiště.